Ahoj, ahoj kamarádi. Rozhodl jsem se opět nahrát nějaké video a tentokrát to bude video o mém příběhu z mého mládí, které vám možná něco třeba poskytne, nebo ve vás probudí nějakou touhu, a nebo vám to dá nějaký impuls, jako to dalo mně. Já si vzpomínám, že náš otec a naše mamka byli hodně hraví, my jsme byli 4 děti, a zároveň jsme, díky tomu, že jsme byli hraví, tak jsme byli i soutěživí a neustále jsme hráli nějaké hry. Dneska spousta mladých si hrajou hry na počítačích, ale my jsme počítače k dispozici neměli a v mém raném mládí se objevovaly různé novinky. Jedna z těch novinek byla třeba Rubikova kostka. A proč mluvím o té kostce? No, než jsme začali skládat Rubikovou kostku, nebo když jsme hledali řešení, jak se jí naučit skládat, tak tam byl nějaký proces. V tom, jak jsme soutěžili, tak samozřejmě jsme soutěžili, kdo umí rychleji spočítat, kdo umí vymýšlet zajímavější příběhy, a také jsme hráli spousta deskových her a karetních her. A k těm deskovým hrám samozřejmě patřilo jak klasický Člověče nezlob se, tak dáma nebo šachy. A můj otec byl i trenér šachových her a vždycky si zakládal na tom, že chtěl být mezi svými přáteli nejlepší, tak vždycky přemýšleli, jak to dělat, aby dosáhl úspěchu. A samozřejmě hrát s naším tátou jakoukoliv hru nebylo vůbec jednoduchý, protože on neustále vyhrával. A pro mě to byl impuls být stejný jako můj táta, anebo lepší. Takže můj otec byl pro mě velkým vzorem a vždycky mě učil, cokoliv dělám, takzvaně 3krát řeš a jednou měř, nebo vlastně vidíte, udělal jsem chybu, je to správně obráceně. Pozorní posluchači si všimli, že správně je 3krát měř a jednou řeš. A toto pravidlo je kvůli tomu, že by si měl vždycky správně změřit, co chceš uříznout, protože když se spleteš a uřízneš delší míru, tak je ještě šance to napravit. Ale když už je to krátké, tak se to velice špatně napravuje a už to nelze prodloužit. A dnešní příběh by měl být o tom, jak já jsem se seznámil s Rubikovou kostkou. Řeknu vám, že ten příběh je přibližně z roku 71, já si přesně nepamatuju. Možná bychom mohli vyhledat na internetu, kdy byla vynalezena Rubikova kostka a kdy se asi dostala z Maďarska do České republiky, kdy už byla vyrobena. Ale přibližně plus minus 3 roky, mě bylo někdy nějak, dejme tomu 12 let, možná 13, možná 14, spíš blíž k těm 14, takže to mohlo být nějaký, já jsem se narodil 62, takže nějakých 74, 76, kdy jsem měl svého kamaráda, bydlel v centru Karlových Var, my jsme byli ve čtvrtí Bohatice a já jsem ho navštěvoval na Masaryce. On patřil k bohatším, protože bydlel ve velice krásném bytě a taky tím, že byl bohatší, měl taky spousta zajímavých hraček. A pamatuju si jako dnes jeden den setkání, kdy on se se mnou sešel a já jsem tomu moc nerozuměl. On se se mnou loučil a říkal, že se dlouho neuvidíme. Protože řekl jsem 72, 73, bylo to prostě po 68. a já jsem až později pochopil, že prostě zmizel, že pravděpodobně utekl do zahraničí. Možná, že mě teď vidí. A on mi tenkrát daroval na památku Rubikovou kostku. Tak já jsem byl na Karlovarsku s mým otcem jeden z prvních, který tu kostku vlastnil, protože jsme jim všude moc nevěděli. Ale byla rozházená. A můj taťka, to je druhá vlastnost, byla, že byl známý ve své komunitě nebo ve své bublině, že když byl někde nějaký hlavolam, tak on ho prostě chtěl vyřešit a lámal si s tím hlavu dlouho. Vím, že jednou se stala taková příhoda, že nějaká kamarádka jim ukazovala nějaký zvláštní prsten, který byl asi z 6 kroužků a který, když se složil, byl nádherný, ale když se prostě něco vytáhlo, ten kroužek se rozpadl a potom ho složit nebylo vůbec jednoduchý. Trápilo se s tím více lidí a pak ho měl u nás doma taťka, trávil se s ním asi 3 dny a 3 noci a nedalo mu to prostě spát a pak ho složil, takže byl s tím také uznávaný. A já jsem s tátou pořád soutěžil a chtěl jsem ho porážet. V dámě, v kartách a v šachách se mi to nedařilo, to až v pozdějších letech, ale s Rubikovou kostkou o to jsme se přetahovali. Byla moje, takže to fungovalo tak, že jsem si já snažil a on mě dával k tomu prostor, kdykoliv jsem měl čas naučit se ji nějak skládat.
A nebyly na to návody jako dnes. Dneska najdete na internetu návod na úplně všechno. Ale já jsem tenkrát návod neměl a pamatuju si, jak dnes, když jsme prostě s tou kostkou skládali, tak prostě ona byla rozházená, tak jsme si psali, kde jaká kostička byla, pochopili jsme, že má ta kostička rohové kostky, hranové kostky, kde jsou jenom dvě barvičky a že má ty středové body a středové kostky. Takže když má 6 stran, tak má 6 středových a tak dále. A psali jsme si, jak se to mění, když jsme prostě třeba takhle točili tou kostkou doprava nahoru a takhle, když jsme to pořád nějak přetáčeli, tak jsme se dívali, co se s těma kostičkama děje a snažili jsme se naučit. První vrstvu většinou složí skoro každý, kdo trošičku si s tím hraje. Druhá vrstva se jenom taky podaří, ale potom přijít na to, jak skládat tu třetí a čtvrtou vrstvu, bylo opravdu těžký a trvalo nám to hodně dlouho, než se nám to podařilo složit. A měl jsem v tomto případě úspěch, protože já jsem to skládal vždycky přes den a když jsem musel jít spát, tak si ji táta půjčoval a ten ji skládal po nocích. A soutěžili jsme spolu, kdo to dokáže. To byla moje první velká výhra nad mojím otcem a jsem strašně rád, že on mě učil tu soutěživost. A já bych těch kostkou chtěl říct ještě jednu zajímavou věc. Všechny věci, které v životě děláme, je o tom, že člověk by měl být soutěživý, člověk by měl být vytrvalý a člověk by se neměl vzdávat a i prohra nás někam posouvá dál. A u té kostky je to tak, že když tu kostku rozhážeme, tak samozřejmě musíme začít od nějakých začátků. A když je třeba takhle rozházená, tak rozhodnu se, že třeba složím jednu barvu. No a teď přemýšlím, co s tím udělám, že jo? Jaký můžu složit. Tak začnu kolem toho prostředního bodu a budu sem přidávat ty další. Takže teď tady mám jednu řadu a budu se snažit do této řady přidávat další, ty bílí, které tady jsou. A když tam nějakou najdu, tak ji tam prostě dám, že jo? Takže teď je tady další, už těch tady máme 5, teď sem vložím další bílej kousek a už jich tady budeme mít. Aha, teď jsem udělal chybu, protože ona je obrácená, tak ji tam dáme takhle. Tak, už jich tady máme 6 a budeme se snažit složit tu poslední třetí řadu. Dáme tam jednu, tu druhou máme tady, tak ji tam přidáme. Nějakým způsobem se nám to snad podaří. Tak, já takhle pospátku neumím, když to někomu ukazuju, ale zkusím to takhle. Tak, a už nám zbývá jenom poslední a ta je tady, tak ji tam takhle vložíme. Takže první řadu se naučí každý docela rychle. A všimněte si, že já ji nemám složenou pořádně. Mám jenom první řadu. Ale dá se to naučit. Když budete trénovat, se naučíte. A když budete pak rychle umět skládat tu první vrstvu, tak jako se naučíte v jakýkoliv činnosti, vždycky ty první kroky, když děláte nějaký podnikání, nebo jdete do nějaké firmy, nebo se učíte chodit, tak taky, nebo jezdit na kole, tak taky nejdřív si musím k tomu kolu přijít a podívat se, co se dělá, jak se točí vola těma řídítkama, jak se na to kolo nasedá, jak se odsekává, jak udělat první pohyb a spadnout, jak udělat druhý pohyb a třetí pohyb a spadnout, jak poprvé šlápnout a třeba se mi podaří i po druhý šlápnout a pak zase spadnout a pak postupně ty kroky zdokonaluju, až se naučím jezdit na kole jako plynule a potom se můžu taky naučit, protože jsem tam řekl to jako nějaký profesionál, ale zase je to jenom otázka tréninku a hledání rychlejších, lepších technik a lepších možností. Takže naučili jsme se první vrstvu, teď je potřeba, nebo první stranu, a teď je potřeba poskládat první vrstvu, aby ta strana ladila s ostatníma kostkama, protože tady bude pravděpodobně oranžová strana, tak sem potřebujeme dát oranžovou s hnědou. Takže přehodíme nějaký ty kostičky, zkusím to takhle a takhle otočíme, třeba to bude správně nebo ne, uvidíme, tak to se mi nepovedlo. Ale prostě na to časem přijdem, jak to udělat. Tady je zelená a hnědá, třeba takhle. Tak, tady máme modrý. Aha, musíme tady otočit roh, protože máme špatně rohy, už to tady vidím. No jo, takže první vrstva je špatně složená. Tak. A proč o tom hovořím? Protože všechno je jenom cvik a když člověk trénuje, tak se to časem naučí. Tak.
tady musíme dát oranžovou, což já samozřejmě neumím, ale někdo se to naučí a umí to. Tak vidíte, už máme modrou i oranžovou a ještě musíme tady přehodit ty dvě prostřední, které mě tady trošku zmátly. A dáme tam poslední kostičku, ta nám tady někam uletěla. Tak a vidíte, že se dá složit kompletně jedna vrstva a jedna řada. No a potom se naučíte, jak skládat tyhle 4, aby tam byly správně a postupně i poslední řadu. Chci tím jenom říct, že když budete trénovat a budete se učit a budete chtít, tak dosáhnete úspěchu. A je to stejný jak v životě. Naučit se ty nové věci, které k nám přichází, ať je to například počítač nebo mobil. Poprvé zmáčknu, pustím a koukám. Po druhé zkusím se něčeho dotknout, nebo zkusím nějaký přepínač přepnout. A snažím se zafixovat, co to se mnou dělá a co a kam mě to vede. Tak chci tím říct tímto krátkým 12-minutovým videem, že nikdy se nevzdávejte, vždycky přijmejte výzvy k tomu, abyste se mohli něco naučit. A i když nezvítězíte, tak ta cesta a to učení je to krásný, co vám chci doporučit, protože když máte cíl, máte touhu, máte nadšení, tak vás žádná porážka neporazí a s úsměvem jde všechno líp, tak já vám přeju hodně úsměvu, hodně radosti, hodně štěstí, hodně úspěchů a ať se vám v životě daří. A teď vám zamíchám tu kostku a za poslední minutu se pokusím tu kostku složit, ale už u toho nebudu mluvit, protože budu muset u toho trošku taky přemýšlet, abyste věděli, že všechno se dá naučit. A i ta kostka, když je takhle zamíchaná a když se rozhodneme ji složit, tak jdeme na to. Nejdřív složíme teda, jak jsem ukazoval, tu jednu vrstvu a potom pojedeme dál. Tak, jdeme na to. Ještě jednu dáme takhle. Tak, složíme kříž. Složíme dvojbytek. Tak a jdeme na to. Zelená hnědá, ta by mohla být tady. Tak, teď tam dáme tuhletu. Tak, máme první vrstvu. Jdeme na druhou vrstvu. A rychleji, snaž se, kamaráde. Tak, teď složíme tady zelenou. Tak, ještě modrou s oranžovou. Tak máme 2 vrstvy a teď poslední vrstvu. Takže toho mluvím, tak dělám chyby, ale to nevadí. Ale zkusíme to ještě tady. Tak a zbývá nám posledních pár kostiček a to bude asi takhle. Raz, dva a už je to hotový. Mějte se krásně, za minutu stihl krásný den a říkám naposled. Když se nebojíte, překonáte strach a věříte sám v sebe, dokážete zázraky. A já jsem připraven pomáhat vám učit se ty věci, překonávat ty strachy a hledat ty správné cesty. Protože závěrem mohu říct jediný. Dá se to dělat i bez návodu, ale trvalo mi to strašně moc dlouho. A pak jsem to po čase zapomněl. Já jsem dřív uměl přehodit tyhle 2 kostičky, tyhle 2 rohy, dokázal jsem udělat kříž, dokázal jsem udělat jednu stranu jinou. A prostě hledal jsem různé možnosti, jak si s tou kostkou hrát, protože když se to v podstatě ta kostka takhle párkrát otočí, tak ona se v podstatě dá z ní udělat šachovnice, nebo se dá udělat linka, nebo se dá udělat všude takhle jako šachovnice, že to je všude stejný. Vidíte, že každá strana. Prostě když si s tou kostičkou hrajete, tak se naučíte různé věci. Ale je to o tom chtít něco vyzkoušet a něco se naučit. A stejný je to s životem. Někteří lidé mají strachy. A já si říkám, nebojte se a učte se ty svoje strachy překonávat. A je to o tom, že není vždycky nutný všechno překonat, ale je hezký to, že jste zkusili tu cestu a ta cesta je pěkná, protože vám přináší spousta krásných příběhů. A chtěl jsem, aby to bylo jenom do 10 minut. Bude to 15, ale to nevadí. Já si rád povídám. Zdravím vám, přeju vám hodně radosti, hodně energie, hodně krásných příběhů a až budu mít někdy chuť, tak vám povím zase nějaký můj životní příběh, který vám třeba něco dá a třeba taky ne.
tak to tak berte, že jsem si tady jen tak blábolil a vykřičel něco do světa. Mám vás lidi rád a pojďte se mnou smát. Tak ahoj!